18 lidem hrozí kvůli sobotnímu incidentu před Národním muzeem a pokusu o stržení ukrajinské vlajky pokuta. Střet s policií přišel po demonstraci proti vládě a bídě. Jednoho z účastníků vyšetřuje policie kvůli podezření ze schvalování genocidy. A to kvůli nášivce s písmenem Z, které používají ruská vojska. Před muzeem zachytili fotografové i děkana jedné z fakult Vysoké školy ekonomické Miroslava Ševčíka. Opustíte vyhrazený prostor před budovou Národního muzea. No tak zakročte, ne? 18 osob, které jsme omezili na osobní svobodě před Národním muzeem, včera večer se dopustil přestupku pro neuposlechnutí výzvy. Partii Terezie Tománkové poslanec za ODS Marek Benda uznal, že jsou lidé frustrovaní ekonomickou situací v zemi. Každý má právo svolávat demonstrace. Ukrást cizí vlajku je vždycky trestným činem. Že potom pokračuje k tomu muzeu, to je třeba odsoudit. To, že šli a chtěli sundat vlajku, už je nějaký trestný čin. Není normální, že zoutočíte na cizí majetek, v tomto případě navíc ještě majetek, který má tak obrovskou symboliku. Naposledy to udělali Rusáci v roce 68. Ten útok vlastenců na Národní muzeum na konci považuji úplně za bezprecedentní. Po skončení té demonstrace. Já také nesouhlasím, když se vyvlašuje ukrajinská vlajka, protože na to mám právo s tím nesouhlasit. Já jsem rád, když se vyvlašuje česká vlajka, ale pokud by to bylo protizákonné, tak samozřejmě s tím nesouhlasím. Vniknout násilně do jakékoliv budovy a strhnout něco, co tam někdo ne v rozporu s jakýmkoliv zákonem nařízením vyvěsil, je prostě nenormální. Do hledáčku fotografů se před muzeem dostal i děkan z Vysoké školy ekonomické. Šel jsem Václavákem a potkal mě člověk, který mě poprosil, co má dělat, že ho zbili policajti. Začal ten zásah a natlačili mě na zítku a z toho jsou asi ty fotky, které jsou potom přisuzovány něčemu, kde jsem vůbec nebyl. Jestli byl děkan součástí skupiny, která chtěla strhnout vlajku, bude vysvětlovat i na půdě školy. Vystupování děkana Národohospodářské fakulty je za hranou dlouhodobě a včerejší vystoupení nebylo výjimkou. Ačkoliv si to pan děkan myslí, nelze oddělit jeho soukromé názory a činy od faktu, že zastává veřejnou funkci. Existují akademické svobody a v rámci těch akademických svobod tyto věci mohou říkat. Komentátoři se vesměs shodují, že je vystupování Miroslava Ševčíka ve funkci děkana kontroverzní. Jakub Kokoška, CNN Prima News. No a v hlavních zprávách je teď s námi sociolog Jan Herzmann. Dobrý večer. Právo protestovat proti vládě je legální, ale to, co se stalo pak u Národního muzea, u toho bych se zastavil. Řekněte, co to vypovídá o náladě ve společnosti? Dá se čekat další radikalizace nespokojených lidí a bude jich přibývat? Dobrý večer. Radikální skupiny tady existují už dlouho, někdy se projevují víc a někdy méně a vždycky, když přijde nějaká složitá situace, tak je to pro ně příležitost svést se na vlně té všeobecné nespokojenosti. Já si myslím, že jich nepřibývá, že jenom teď vyčíhali okamžik, kdy mají určitý prostor a bojují o přízeň větší části populace. A nemyslím si, že to je nějaká zásadní záležitost. No, řekněte, co to podle vás, vrátil bych se k té své otázce, co to přece jen vypovídá o náladě v té společnosti? Lidé protestují na Václavském náměstí proti vládě, proti chudobě? Nálada ve společnosti je hodně kritická, připomíná to léta té ekonomické recese, kterou jsme zažili zejména v letech 2012-13, její druhou vlnu. A ta nespokojenost je velmi rozšířená, je hodně lidí, kteří mají problémy a ještě víc lidí, kteří se bojí, že do problémů upadnou. Takže tato vláda ztrácí podporu a důvěru a bude se s tím pravděpodobně muset nějakým způsobem rychle poprat. Pane Herzmanne, děkuji za vaše slova pro hlavní zprávy. Dobrý večer. Děkuji, hezký večer.